pasu Red Bullu děláme celonoční akci. Jdeš? Jo. Tak to stačí. Máte všichni nabitý foťáky? Alison, No, bude potřeba blesk? na slunci ani nerež. Teda řeknu vám, umíte vařit? Dovolujte se jídlu. Budu rád. Kdybych měl tuhle noc někomu popsat, tak řeknu si jahu. To je místí, milý. Sice tě moc neznám, ale bylo mi s tebou dobře. Ahoj, Alison, Karl je tady. Už to. Alison! Ahoj, už jsme tě ani nečekali. To víš, Rooney a můj nový kámoš Lee je zdravotní bratr. Objeli jsme pár klubů, porfpa jako kráva. Jo, jsi tak trochu rozjetej. Za to může Red Bull. Ty znáš Red Bull? Já neznal Red Bull, včera jsem byl Red Bull a teď mám moc rád Red Bull. Můj nový náhrdelník ve tmě září, ale teď to není moc vidět, leda takhle. To je paráda. A nebejvá po Red Bullu deprese? Ne, to si nemyslím, ne. Ne. Hele, dáme si po joggingu Red Bull, já Red Bull, ty Red Bull, anebo na půl. Tak jo, to může Red být. Bull, Já Red Bull, docela Red Bull. ráda. Red Bull, Red Bull! A Red Bull je Red Bull! Tak jo, hlavně, že je dostatek energie. Tady vám představuju Karla. Karle, časem všechny poznají. Ahoj, přátelé!